Nemáme dalšího kapříka. No. Ali pošao. Já si myslím, že tam dávají jako menší ryby, aby vyrostly v tom rybníku, ne? To dlouho trvá. Takový klávy krásný. To by bylo co chytat, že? Jo. To je nádherný. Jsou nádherný teda. No, mluvila jsem si mohla taky bliknout. No, to na beton nebo to? Je to Ivan, no. Ale to pěkný. Že?